Ahoj ze Šalamounky, tady konečně pátek a holčičí pátek, protože nám vzali středu, to nevadí. Mám tady Kate Stunt, alias Kateřinu Jandovou, motorkářku, kaskadérku, objevovatelku všeho nového a nepoznaného a nevyzkoušeného, optimistku, energickou holčinu, absolventku fakulty elektrotechnické na ČVUT. Takže ten rozhovor, jako na ten se já fakt strašně moc těšila a doufám, že vás bude bavit. Tak se podíváme na krátký video o Kate. Co jsme teďka viděli, jako fakt upřímně moc nechápu. Ty, Káťo, můžeš, co to vlastně jsme to jako viděli, co to vlastně je za disciplínu? No tak disciplíně se říká stunt riding, v češtině bychom to mohli nazvat jako kaskadérské ježdění na motorce a jedná se vlastně o freestyle na motorce, kde se jedná o to, kdo jaký trik předvede, kdo co se naučí po zadním, po předním, driftování, gumování. V podstatě, když někdo přijde s novým trikem, tak je pak hezký sledovat třeba, že další jezdci se ho snaží učit a podobně, takže není v podstatě vyhrazený žádný přesný pravidla, žádný hranice a to se mi na tom líbí. To je super. To je super, akorát pořád mi to přijde takový jako trochu čáry a kouzla spíš, než jako že něco, co se jako smrtelník dokáže naučit. Prosím tě, jak ses, když začneme jako vůbec o motorkách, jak ses k motorkám dostala? No, tak u mě je to takový, nevím jestli zajímavý, protože nikdo okolo mě v podstatě motorky, věděla jsem, že třeba můj táta jezdil jako mladý na motorce, můj děda, ale takže z 15 prostě líbily se mi motorky, říkám, věděla jsem holka z města, takže žádný fichtli, nic takového jako nebylo. Mm. Takže říkám, tyjo, vím, že jako od 15 může být 50 jako motorka, tak jsem si říkala, no super. Tak první jsem zavolala tatínka, říkám, tatínku, mě by se líbila takováhle malá motorka, jako já bych chtěla řidičák. Tak tatínek mi jenom řekla, ať se jdu zeptat maminky, která samozřejmě starostlivá maminka, nelíbil se jí nápad, takže jsem vlastně od 16 začala chodit na brigády, kdy jsem si začala, snažila vydělat na řidičák. A potom až vlastně v 19 jsem si koupila první motorku 125 Vácu a to vlastně
i strejda mi hodně pomáhal, který si pořídil mezi tím motorku znova, taky v mládí jezdil. Tak mě učil na motorce a pak vlastně jsem si pořídila 6 kilo, kde jsem se párkrát vyválela a to byl vlastně důvod, proč jsem se chtěla naučit vlastně líp ovládat motorku. Mm-hmm. Už jsem v tu dobu sledovala kluky, takže jsem viděla jenom ty YouTube videa a říkám, tyjo, já bych se tak chtěla jako naučit. Jenom, když aspoň... říkáš kluky, tak to jako ty, co už jako jezdí tady stunt, nebo jo, jako... Jo, jsou to, nebo jedná se většinou o, sledovala jsem hlavně Martina Krátkýho, který je vlastně nejlepší český stunt rider. A pak jsem začala sledovat kluky, kteří vlastně z tehdejšího Crazy Day, kde jsem vlastně byla i na kurzu potom. A takže nějaký YouTube videa a hlavně zahraniční teda pak i, že bylo hodně. Tenkrát jsem žádnou slečnu neznala teda, která by to jezdila, nebo nenašla. Už tenkrát byly, ale nebyly tolik vidět vlastně. Mm-hmm. Takže vlastně dlouho se jako věnuješ přímo tady ty disciplíně, nebo jak dlouho? Teďkon je to 6. rokem. Takže ty říkáš, že máš nějaký jako kurz nebo něco, to, nebo jako že to byl nějaký workshop, nevím jak to... bych řekla, bylo dost stěžejní tenkrát pro mě, protože když jsem viděla ty YouTube videa, tak jsem viděla, jak kluci jezdí na velkých motorkách, říkám, tyjo, tak si pořídím nějaký 6 kilo a začnu to jako zkoušet si doma. Pak jsem si říkala, no ono to možná nebude úplně moudrý, protože člověk vůbec neví, jak na to, že jo, neví, co s tím. Takže jsem pak našla, že dělali, nebo oni dělají furt, teď jsou vlastně pod Special Brothers, se jmenují kluci, který mě učili, takže dělali kurz týdenní po zadním, vlastně gumování, bylo tam i stopí po předním. Takže jsem byla na tomhle kurzu, kde jsem se naučila na čtyřkolce jezdit po zadním. To je jako lehčí, to je, čtyřkolce lehčí. Je to lehčí, kluci jí měli upravenou, vlastně, že měla vzadu i hrazdu, takže bylo skoro, no, bylo možné ji přehodit, jako, ale nebylo to moc pravděpodobné, že když člověk byl opatrný s tím plynem a to, tak teď to mají už úplně, to mají v hrazdě už i kolečka a tak, takže člověk může se vyblnout na ty čtyřkolce, ale tenkrát jako je dobrý, protože člověk se učí vlastně postupně s tím instruktorem a takže se naučí první v úhlu vůbec, že ho sveze, takže se naučí, kde vlastně má ten v povozovkách mrtvej bod, to znamená, kde je ta motorka. Takže vyjedete dva? Na té motorce? Jezdí se dva na té čtyřkolce, když učí instruktor toho žáka. A potom vlastně, když už to žákovi nějak jde nebo něco, tak že jezdí samozřejmě sám. A tam je strašně ulehčený to, že nemusí řešit boční balanc člověk. Že řeší vlastně jenom cit pro spojku, plyn a tu zadní brzdu, aby jel po zadním vlastně plynule v pomalý rychlosti a to. Jaký to byl pocit jako poprvé dostat? Řekněme, už ne tu čtyřkolku, třeba tu motorku. Jako tak, u té čtyřkolky já jsem z toho měla hroznou radost, ale ještě větší jsem měla asi, když jsem si pak pořídila 125 vlastně na to trénování. To jsem tenkrát jela, nebo jezdila na letiště, můj teďka jel párkrát se mnou, ale v podstatě já jsem nechtěla, protože to nejde, aby každý den tam se mnou trávil x hodin jako na letišti při mém tréninku. To... A proměněno to ti bylo kolik, když jsi začala? 22. No a co jako, když si máma předtím jako měla no nějaké výhrady, tak tohle je asi jako... Ale zase musím říct, jako mamka je v tomhle, že když viděla, jako jak jsem do toho blázen a co všechno pro to dělám, tak musím říct, že i dneska je jako velkou oporou a... To je super. Že všechno, vlastně musím říct, že i... To, ale k tomu jsem možná dostala první takhle k těm tréninkům, že to pro mamku bylo asi těžké, že já jsem si hned asi na, nevím, po čtvrtý jsem byla na tom letišti a to tak jsem si zlomila rameno, nebo kutku v rameni vlastně. Takže to hned prázdniny první, který jsem mohla věnovat tréninku, tak špatný, ale v podstatě hned po 3 týdnech, nebo jsem seděla znova na té motorce. A fakt nejlepší pro mě bylo, kdy jsem přejela těch 500 metrů letiště po zadním jako na té malé motorce, že jsem fakt věděla, že to kontroluju a že můžu jet, jak dlouho chci. Tak to byl pro mě fakt pocit jako super. Nebylo tam jako ani na chvíli takový to, když jsi měla ten úraz, tak jako, že by si s tím sekla, nebo? Řekla bych, že spíš naopak. Že ještě pro mě, jako pro mě popíchlo, ten úraz byl jako, že spíš jsem si řekla a just to dám. Jako, je, super, to je super. Takže jenom prosím tě, fakt jako nevím vlastně o tom nic moc. Jo. Tak
Ty říkáš, že jsi vlastně, že jsi začala jezdit na té 125, tady to. Mm-hmm. A to bylo tak, že jsi jako koupila 125 nějakou jako a začala jsi jako na ní tohle to zkoušet? A nebo to už byla vlastně jako částečně upravená ta motorka? To bych řekla je přesně jako i moje štěstí, že jsem šla na ten kurz, mm-hmm. protože tam mi vlastně poradili kluci, nebo už tam měli i ty jednu 125 nebo dvě, mm-hmm. tak jsem to okoukala. Okoukala jsem, jak to vypadá, jak mají udělaný ty padací rámy. Takže pak jeden z kluků, vlastně Kuba Kikal, mi vytvářel i tady ty padací rámy na tu motorku. Takže já jsem přijela z kurzu, začala jsem hledat motorky a vlastně koupila jsem bouranou motorku, protože člověk nepotřebuje plasty, nepotřebuje nic. Takže jenom vlastně opravili se vidlice, narovnali, udělali se ty padací rámy a to byly vlastně celé moje úpravy úplně na začátku. Jinak originální motorka, rozetá, všechno, všechno originální. A teď jako vlastně mezi tvýma fotkama jsem právě viděla i jako jak tu motorku jako sama nějak jako spravuješ, servisuješ. A ty říkáš jako tak, no tak se jako udělalo, se to jako narovnalo, se tak jako to všechno. A my se potom teda dostaneme ještě k dalším jako tvým projektům, řekněme. Jako to si všechno jako děláš sama, nebo jako to bylo právě v spolupráci s těma klukama, jako, nebo... Tak ono, za prvý bych řekla, kdybych se furt měla spolíhat jenom na někoho, jako i s nějakýma blbostma, tak furt čekám a nejezdím. Na druhou stranu, samozřejmě já tak mám štěstí, že můj táta má dílnu, je autoelektrikář, takže... Nějak v tom se můžu pohybovat, táta mi hodně pomohl a takže třeba pamatuju si zrovna u téhle motorky, u té první, že klouzala spojka, že jo, jak jsem to ještě neuměla, jsem potřeba, aby zabírala dobře, protože to není silná motorka, špatně se zvedá na to zadní kolo. A takže tam jsem poprvé vlastně zkoušela dělat spojku, jako měnit si lamely a tak, takže to jsem telefonovala právě Kubovi klukům. Táta tam u mě stál a jako řešili jsme věci, třeba, že nejde povolit šroub, že jo, takový ty klasický. Jo, tak to klobouk dolů, já jsem skončila klasický. U výměny regulátoru, což jsou slovy dva šroubky. Takže já to mám a hlavně mě to hrozně baví teda. Jo. Že jak asi, nebo dělám s počítačema, takže je to pro mě relax vlastně v tomhle, že můžu taky něco dělat rukama a něco si zkoušet, takže... Mě baví se učit svařovat, vypadá to hrozně vždycky teda, ale svařím aspoň dva kusy železa k sobě. Hele, a hliník svařuješ? Ne. Sakra, to bych potřebovala. Ne, hliník. To je jako hrozně málo lidí, co svařuje hliník, to bych potřebovala. Protože to je taky... To možná naučím po tvojem vzoru. Nauč a já za tebou pak budu jezdit na svařování hliníku. Ale uděláme si dílnu na hliník, co? Ne? Dobře. Prosím tě, teda co všechno, jako že ta motorka... Ona teda jako vypadá, že jako už atypicky má nějaký jako rámy, nějaký stupačky navíc a tak. Ale jak je vlastně řešený jako ten plyn, spojka, řazení, jako když se vlastně ty motorky třeba ani trochu, ani vlastně skoro nedotýkáš, tak jako jak co vlastně jsou všechny ty technické úpravy na tom? Takže to, že ta motorka vlastně jede sama, plyn je úplně normální. Aha. Tam není žádná úprava na plynu. Je rozdíl, že je větší rozeta vzadu obhodně, takže je tam, ta motorka vlastně jede hodně od spoda, ale zase nemá vysokou rychlost. Takže pak už stačí jenom nastavit volnoběžné otáčky na vyšší a ta motorka jede v podstatě sama. Takže to je jediná vlastně, co se týče tohodle. Takže máme vytažený, jak je vždycky štelování volnoběhu na motorkách nějakým šroubkem, tak my to máme akorát vytažený jako ven, aby jsme si to mohli štelovat jako a nemuseli nic rozebírat. Nějak tam spojka dostává. Je taky stejná? Spojka je řazení taky. Řazení taky. To jsou... Je to jako, když říkáš, že to jsou vlastně nějaké jako betly, nějaké jako freestyleové jako soutěže, tak ty motorky musí být jako stejně upravený nebo neupravený, nebo jako má to někdo třeba úplně jako jinak? Vlastně tady na to pravidla žádný jako přesný nejsou. Za prvý každá soutěž to teda může mít taky jiný. Tohle, ale v těch soutěžích je většinou jenom o obsahu, že to musí být třeba čtyřválec a víc než 6 kilo. A nebo pak jsou i menší kategorie, to pak záleží na každé soutěži. Ale jako každý si to v podstatě může upravit sám, ale už jsou i motorky, které se jezdí často, že třeba Kawasaki Ninja jsou jakoby časté motorky, protože se na nich dobře jezdí. Dobře se sbírá motor, jsou takový, jsou vlastně nejpoužívanější z tohohle hlediska, pak jsou lidi, kteří
chtějí mít jako jít si svojí cestou, mm-hmm. takže pak je problém, že třeba na tady ty ninji, tak toho už je spousta, těch padacích mm-hmm. rámů. Mm-hmm. Pak je další velká úprava na těch motorkách, jsou brzdy, mm-hmm. protože jak my jezdíme na zadním kole vlastně a lezeme tam různě nohama, tak my potřebujeme brzdit rukou, mm-hmm. takže máme pod spojkou ještě jednu páčku a to je vlastně brzda a to většina lidí má dva brzdiče vzadu a ještě jeden na nohu, takže tři brzdiče jsou na zadním kole a většinou větší brzdový kotouč. Takže to je, bych řekla, taková jako největší úprava na tom Aha. vždycky. A tady ten držák třeba a ty padáky, tak to je jako dobrý, že třeba já mám taky tu ninju, tak to se dá všude v podstatě sehnat, ale když si někdo pořídí jinou motorku, no, tak si to vymýšlí sám. Jo, takže je to o nějaký jako invenci a o konkrétních jako vlastnostech té motorky. Protože na Prague Harley Days pravidelně míváme právě tady ty kaskadéry z Litvy, jestli se nemýlím, a z Polska, Macek Dob. Vlastně u nás jako pravidelně dělá úplně šílený kousky na Harleych, a což vlastně... Já jsem se chtěla zeptat, jestli jako to jde dělat jako na každý motorce, nebo jako vlastně jak jo, ale třeba na Harley to jde teda jenom. Na každý motorce. Když vezmu třeba můj skútr, který už nemá žádný výkon, protože je takový mm-hmm. starý, vyběhaný, tak na to by to šlo těžko, mm-hmm. ale jinak bych řekla... A neskoušela jsi někdy nějaký jako, aspoň nějaký trik jako na něm? Jako, že fakt jako ze srandy? No, ze srandy jsem jenom brzdila do smyku. jinak se přiznám, na tom skútru jsem nic neskoušela. A no, ale jinak kluci jezdí na skútrech, je to jako myslím si, že já sama s tím zkušenost nemám, mm-hmm. takže nemůžu říct jako, ale nevím o motorce, na který by nešlo jet po zadním. To je super, to si musím na kluky podívat teda, to mě jako zajímalo, co dělají na skútrech. No, no, to je hrozně super. Já teďka, my vlastně máme, do toho, jak si povídáme, máme puštěný nějaký videa ze tvých tréninků. Mě by zajímalo, co vlastně to jsou jako za triky. Kolik těch triků vlastně je, jestli se jako nějak dělej a jako jaký je tvůj nejoblíbenější a jaký je třeba jako fakt, který úplně nesnášíš, nebo? Tak s těma trikama je to jako není určitě omezený. Máš nějaký omezený. Jako signature jako trik? Mám jako nějaký... Přemýšlela jsem, že bych mohla udělat nějaký jako holčičí, zatím mě nenapadl nějaký, jako, že bych jako udělala vyloženě jako holčičí trik. Ale jako mám oblíbený triky většinou, je můj oblíbený trik, na kterým se dlouho učím, že ho nemůžu jako zdolat a pak se ho naučím. Takže, protože z toho mám vždycky pro mě euforie jako největší, vlastně tohle, jako naučit se trik, na kterým makám dlouho. A ještě teda můj dlouhodobě oblíbený je jet asi po zadním s puštěnýma rukama. Jakoby, že bez rukou jet po zadním. A to se tak držíš to... jako nohama, jenom jako stehnama, nebo... No, jako stojím to... vlastně ne, v hrazdě. To je vlastně za zadní sedačkou je udělané jako na nohu, že to můžu stát a zároveň je to i padací rám, že když to spadne, že je to ze železa, tak to... A vlastně druhou nohu mám na stupačce a brzdím vlastně nohou. Takže ta motorka, jak má ten volnoběh, tak ona furt jede a já vlastně tou brzdou jako ji držím furt po zadním a, no. a jede to. Jinak se triky dělí ještě na, jako i na těch soutěžích a to, tak většinou se dělí na wheelie, takže jízdu po zadním, na stopí, jízdu po předním a pak se tam dělá akrobacie, což je třeba stání na nádrži, stojka na motorce. A pak ještě agresivita, kde je jako gumování a driftování v podstatě na té motorce. Se hrozně líbí ten trik, jak zastavíš jako a hnedka máš ten stojánek, tam vykopneš. Jako. Jo, tak se potřeba naučit. A to ti klidně naučím. To je fakt jako... Tak jo, tak na Ladies Ride Campu. A to se budeme bavit ještě později, co všechno vlastně jako se můžeme podívat jako na Ladies Ride Campu, protože Kate tam bude. A my jsme na to hrozně rádi. A já jsem, jako mě teďka hlavou, tak jak se bavíme o těch tricích a o tom jako padacích rámech a padání, tak mě jako pořád v hlavě vidím z toho videa, jak tam jedeš v těch šatičkách hezkých. To je jako, jak moc tenhle ten sport jako bolí? To vždycky záleží asi. Třeba v těch šatech, že jo, tak to jsem jezdila věci, u kterých
je velká pravděpodobnost, že nespadnu. Že, samozřejmě to nikdy jako nejde říct. Taky už jsem jela video, kde jsem samozřejmě mikinku, džíny, žádný chrániče, hodila jsem tam pěknou drštičku. Takže to vždycky jako záleží. Ale takže, máš jako standardní vybavení? Když se učím, tak no, jezdím, teďko nejezdím v chráničích furt v podstatě. Už jsem měla x odřených loktů a tak. Ale takže mám vlastně bundu, za to musím poděkovat teda sponzoru Bonmoto, že mám oblečení, mám vlastně bundu i kevlarový džíny s chráničema a páteřák, helmu samozřejmě. Máš na krku něco speciálně? Ne, to některý jezdci nosí i chránič krku, já ho teda nenosím, nikdy jsem s ním ani neskusila jezdit, ale nepřijde mi to jakože... Pohodlý. Bych se měla bát jako o krk a pohodlný taky ne. Je samozřejmě nejpohodlnější kortiště, jak my se tam hejbem a to je jezdit úplně jako... Třeba v těch šatičkách to bylo jako super. Jo, to jako, se hejbat, je jako. To efektní, ale jako jo, úplně jsem cítila ten asfalt na tím kůži. Ne. Jak to jako máš někdy jako strach? Nebo jako je to vlastně jenom ta vlna toho zdravýho jako adrenalinu příjemného a nebo tak, jako... Nevím, jestli úplně strach, určitě bych řekla respekt, že tam mám. A určitě mi samozřejmě trvá někdy se odhodlat. Jako, že jsou triky, kde si člověk řekne buď a nebo, že tam prostě nejde jako udělat něco postupně, třeba když člověk jede v sedě pozadním a vyskočit na sedačku. Tak to je v podstatě strašně jednoduchý trik, ale tam bych řekla, jako, že poprvé jako vůbec jenom tam vyskočit, že člověk neví, jako, co to udělá, co vlastně jako se stane, neuklouznou mi ty nohy někam. Ne, jako, tak to bych řekla, jako to mám určitě, tady ty věci odhodlat se k něčemu, ale no, jinak jako strach přímo ne. Naopak mi někdy pát jako pomůže, že když spadnu a nic se mi nestane, tak si říkám, jo, když je to vlastně dobrý, a nic nejde, sednu na to znova. Jo, tak to je skvělá reakce. A jak je to vlastně, do jaký míry je tohle jako o svalech, anebo jako o čárech? To sama asi úplně nevím, protože tak snažím se nějak udržovat, posilovat, to jo. Ale třeba i když jsem neposilovala ruce, protože se mi to nelíbí na holkách, jako když má pracky, jak to, tak stejně z té motorky jako mám namakaný ruce. Je to pro mě znát hodně, třeba jízda po zadním bych řekla, není vůbec o síle. To je čistě o rovnováze o tom, ale pak třeba když jsem se učila zastavovat v hrazdě, že jo, tak celá ta motorka takhle stojí, člověk ji musí někam dát. Teď jsem to poprvé nedávno zkusila s tou velkou motorkou, tak jsem myslela, že ji nedám zpátky na ty dvě kola, nakonec jsem dala, tak jsem zajásala, říkám, tak to půjde. Super. Ale takže stejně tak já musím zvednout tu motorku stejně jako ty kluci, takže padá mi to na těch tréninzích, takže... Vidíš tam nějaký rozdíl, jako vyloženě, že by prostě ty kluci měli jako jednoznačnou výhodu někde, jako, nebo takhle je to? Protože jsou holky, které tohle jako jezdí. A vlastně jako jezdí jako vlastně nebo takhle, jak ty to vidíš? Jak vlastně vidíš jako ten svoje kolegyně nebo jak myslíš, že jsou v tomhle tom jako v téhle kategorii jako tak holky úspěšný? Třeba vezmu tu nejúspěšnější, to je francouzská. Vlastně Sarah Lecito a ta jezdila, že jo, ta jezdila od mala, ta od nějakých 14 let už jezdí po zadním. Je asi stejně stará teďko jako já a stejně myslím si, že tomu dává strašně moc a stejně se těm klukům jako těm nejlepším jako nevyrovná. Takže já si myslím, že určitě to nejde jako fyzicky, že myslím si, že prostě je to tam jinak, tady to nastavení toho těla. Ale na druhou stranu to už je taková ta špička, jako úplně jinak. Já si myslím, že třeba u mě je to víc v hlavě, že vidím, že oproti mladým klukům, co jezdí prostě v Ostravě, co je znám, tak ty to tam pošlou, těm to nevadí, ty se vymlátit několikrát a tak. To já zase se na to koukám, říkám si, tak to zkusím první, takhle postupně, takhle, takže já se snažím jako vyhejbat tím pádům. Jakože já moc padat neumím, já když spadnu, tak spadnu jak pytel brambor, oni z toho umí tak jako hezky seskakovat vždycky. Já na ně koukám, jakože jo, jo, pěkný. No, no, ale... Nepěstuješ elegantní seskoky. Ne, zatím se mi to nepodařilo moc krát. No, to je... Ale stejně super, no. Jako klobouk dolů. Mě by
Ještě by mě zajímalo, jako vlastně, jak říkáš, jako, že se snažíš nějak posilovat něco, vypadáš jako v skvělý kondici. Jak ten trénink samotný jako vypadá? Nebo i ten trénink jako mimo motorku? Jestli třeba nějak trénuješ speciálně jako rovnováhu? Nebo... Řekla bych, třeba teďkon se teda začínám učit na jednokolce, že na rovnováhu super, ale jinak se přiznám, myslím si, že hodiny jsou nejlepší na té motorce právě. Mm-hmm. Učit se vlastně i ty triky na té motorce, ta rovnováha vlastně je k tomu rovnou na té motorce, že jo, má člověk ty řídítka v ruce. Je to furt podle mě nejlepší trénink. Mm-hmm. Blbý je na té motorce, že jak člověk hodně, my tam furt mačkáme nějaký páčky, takže před loktí odchází, že vlastně nejvíc jsem odrovnaná vždycky na ruce. Jakože bych neřekla, že nejsem jako unavená, nebo jsem i celkově, ale vždycky nejvíc jako jsou namožený ty předloktí jako ruce. Myslím si, že, že to je jako nejnamáhanější. Takže snažím se jezdit každý den v podstatě na té motorce. A jako mě každý tady na to má úplně jiný. Tady ten sport bych řekla je, že každý si to trénuje, jak jemu vyhovuje, není žádný trenér, kdo by přímo trénoval stunt riding nebo jezdce na stunt riding. Takže každý si to jede po svým, buď posilovny, nebo vlastně i ten trénink ježdění někomu víc vyhovuje míňkrát a zase další tréninky. Pro mě je rozhodně lepší trénovat fakt skoro každý den, aspoň třeba na 20 minut. Jako víc, jo. Máte někdy za novém letiště nebo jako vlastně musíš jezdit jako někam daleko? Plochama je to náročný, jako tady, a je to čím dál tím horší, že zavírají takový ty zemědělský nebo ty starý vojenský letiště a tak, takže to je jako, to bych řekla, je vždycky problém najít jako vhodné místo, kde trénovat. To je třeba důvod, proč jsem teď chtěla zpátky do Chomutova, protože tam je skvělý letiště, tak je tam hrubý asfalt, teda jsem tam díra, ale 500 metrů jako dlouhý asfalt, dlouhá asfaltová plocha, kde se dá jezdit, není tam žádný zákaz vjezdu, žádný policajt tě nevyhodí. Je to jako, v tomhle je to dobrý, no. Jo. Tak jo, pustíme si nějaký video? Haló, jo? Děkuji. Máme tady nějaký dotazy, díky, že koukáte. Ne, tak to jsou jenom pozdravy. Helena Bernatová, wow, super, koukám, poslouchám, zdravím a posílám opět ostrý zdravý zrak. Díky, že koukáš. Děkujem za přání ostrého zraku. Matt Smith, hey, thanks for making your footprint. Massive congratulations on your work. Hard as Nile from the Great Southern Land. Thank you, Matt. Have a nice day. Veta Haňavcová, ahoj, zdravím z Hradce, jste skvělé. Tak, Kate slyší, děkujem, koukejte, klidně se ptejte, Kate určitě ráda odpoví, je to jako hrozně zajímavý, co dělá, tak jo, já bych se chtěla zeptat, to jako vlastně, říká, že to jsou teda nějaký fighty, nějaký jako freestyleový battle, kdo udělal lepší trik, nebo ne, jsou to není jako... Není to tak, je to, nebo takhle, on každý co dělá soutěže jako vlastně podle sebe, ale třeba teďkon v Čechách, to bych řekla, super, jako jedna z nejlepších, nebo možná i nejlepší v Evropě soutěž ve stunt ridingu v Ostravě, kde vlastně tam všichni se na to těšíme, na ten víkend, tak doufáme, že tykon to vyjde taky. A jedná se, že každý jezdec má 3 minuty jízdy, má nějakou svoji sestavu, je tam, loni tam bylo, myslím, 6 až 8 porodců tam bývá a vlastně každý porodce hodnotí něco právě, jak už jsem říkala, někdo hodnotí výlí a triky vlastně, jak jsou složitý v tom výlí, pak stopí a podobně. Takže každý jezdec má sestavu 3-minutovou, odjede si ji a pak se porovnávají body na konci. Takže... A pak jsou ještě jako asi show jenom, ne? Kdy jako jezdíte a jenom vlastně pak jako exhibice. Pak jsou show, no. Jo.
A co máš jako radši, jako soutěžíš, máš to jako tak, že jako no, potřebuješ k tomu i to soutěžení nebo? První soutěž vlastně, protože na, třeba tady v té Ostravě se nedá jet na té malé motorce, tam se dá jet až od 6 kila. Takže jsem první soutěžila na podzim na Slovensku a vlastně teďkom byla soutěž i v Brně na výstavišti, na motosalonu. Takže tam jsem taky jezdila a pro mě strašně skvělá zkušenost. Za prvý jsem taková jako nadšená, že můžu vůbec s takovýma klukama jezdit, který jezdí neuvěřitelný pecky. A zase je to jiný, protože tam se snažím vydat jako maximum a klidně se nebojím riskovat na té soutěži, protože tam jsou hrazení, všechno. A zase na show tam jezdím v podstatě bezpečně, když to řeknu. Jako většinou tam lidi stojí vedle silnice, takže nebylo by dobrý jim tam poslat motorku mezi ně. Mě by zajímalo, jestli vlastně máš nějakou jako soupeřku, jako jestli v Česku nebo na Slovensku. No, bohužel jako není tady holčina, která by chtěla jezdit asi závody. Je tady Šárka, která trénuje, která zatím na závodech žádných nebyla. A strašně ráda s ní trénuju, jakože si zajezdíme nebo zkusíme, ale jako nemám tady, že bych měla, mě by se líbilo mít holku, která by mě jako táhla, která by byla lepší v podstatě a mohla bych se snažit jí jako. No, to jsem se právě chtěla zeptat, jako jakým, jestli máš nějaký vzory, nebo jestli jako, jestli sleduješ právě třeba Sarah, jestli jako i jezdíš jako třeba jako, aby jsi viděla naživo jako za ní, nebo jestli prostě si jíždíš nějaký videa, nebo jestli tak Sarah inspiruje jako kluci. To je úplně neuvěřitelná holka, jako i jsem měla tu možnost s ní mluvit, tak i jako člověk je milá, jako řekla bych spíš jako tichá, nebo není taková ta jako, takže i jak jezdí, tak skromná, fakt jako, že jde vidět, že jí jde o to ježdění. Já jsem jednou viděla naživo, je právě v tom jako depu, kdy se přeprava a teda jako na mě působila jako absolutní prostě jako drak, úplně jako tam měla prostě v očích fakt jako neuvěřitelný prostě benzín a plameny. Jako. Tak to je pravda, to souhlasím, že ona je jako, ne, fakt jako za mě ona je skvělá, jako vzor těžko, protože to zase vím, že to v životě jako nemůžu takhle jezdit. Takže vzor jako takový asi nemám, jako že bych měla to, ale rozhodně třeba jí strašně ráda sleduju. Jako i jiný holky, jako Američanky sleduju nějaký, jednu Rusku, že jsou. A máš takový nějaký to jako svoje jako cíle, nebo jako takový nějaký, nebo je to tajný, nebo Tajný to asi není. Pro to mě necháváš prostě plynout, jako pro mě je to taková sranda, protože pro mě první cíl byl naučit se pozadním, že mě víc vlastně jako nezajímá. Aha. No a tím se to pak začátek asi, možná to můžeš jako doporučit. Takže v podstatě, když tak já už si vlastně žiju ten jako nadsen, nebo něco takového, ale tak já to mám vždycky postupně, vždycky mám nějaký trik nebo něco, co jako se chci naučit. A teďkom jako můj sen jako je naučit se driftovat na té velké motorce. No. Takže jo, ty pořád jezdíš teďka na té 125 a přejdeš potom nějak na to? Já už teďkom od jara vlastně jezdím na 6 kilo, na Ninja 636. Jo. Furt s ním mám nějaký problémy, že furt zlobí, furt jako blbne, vynechává tak, ale takže už jsem s ní taky strávila pár nocí v garáži. A no, takže teďkon bojuju a užívám si to s ní v podstatě, no. Jako a můžeš s tou motorkou jít i normálně na silnici, jako máš ji na značkách, nebo jak to? Ne, mám ji taky, já už jsem ji koupila teda upravenou, takže já ani na ní nemám značky, nemám vlastně světlo, nemám na nic. Ale ono, tady s tou motorkou, když je zpřevodovaná tolik, tak by byla furt v omezovači v podstatě na té silnici, takže to by nebylo moc, moc asi dobrý ani pro motorku, ani jako požitek jako zjízdit jako takový. Když seš na nějaký jako soutěž nebo tý show, tak jako připravuješ se nějak psychicky předtím, seš jako nervák nebo jako tak jako pohoda? Jsem hrozně nervózní. Jo, to bych jako třeba tobě neřekla, tak jako jsem čekala nějakou radu nebo jako jako řekla bych, strašně mi pomohlo, když jsem jela poprvé jako v bandě, že jsme jeli jako vystoupení a že se tam prohlásilo, tak si to pojďme hlavně užít. Jakože jedem si to užít, jedem to. Takže od té doby, co mám jako tady to nastavení jako v hlavě, že jedu si to užít, jedu pro ty lidi, aby si to užili,
tak jsem jako zdravě nervózní a příjemně nervózní, bych řekla od té doby. Že je to dobrý. Jo, já tady mám vzkaz, no. Jakub Kikal, mě by zajímalo, co bude dneska k večeři. Díky, zdravím Kuba. Tak vzkážeme mu, ať si uvaří, nebo... No, bude si muset uvařit, protože já tady zůstávám. Tak papa. Tady u nás našla Momce, nebo... My si tady necháváme. Můžu? Jo, můžeš, místa je tady dost. Je tady nějaký plácek, že by si to trénovala odpoledne? No tak když to tady možná trochu uklidíme. Tady ten trávník je posvátný, jo? Takže prosím tě na ten se ani křivě nepodívat. A nesmí mi tam utíct motorka, rozumím? No to v žádném případě říkám, ani nepodívat. Ale něco můžeme vymyslet. No my se konec konců dostaneme k vlastně tvojí účasti na Ladies Ride Campu. To bude taky super. Tak jenom možná Kubovi zkážem, že 7. až 9. srpna si taky asi bude muset vařit sám. Ne, to je jako předpokládám je tvůj přítel. Tak zdravíme. A můj mechanik teda ještě. A tvůj mechanik. A to jsem se taky chtěla zeptat. Jak to jako máš to rozdělený síly, nebo vlastně co všechno se jako zvládne přepravit sama, nebo jako, ne, protože ty jsi jako asi neuvěřitelně manuálně zručná, kromě toho, že jsi programátorka, jako zase další můj pomyslný klobouk, tě, jako, co bych tady smekla. Tak my jsme vlastně, vidíme i přestavbu jako tvojí jako dodávky, co si jako představuješ na cestování a na cestování i s motorkou, tak se k tomu taky dostaneme. Možná bychom si mohli pustit další video. Poprosím režii. Máme tady otázku Frank Joachim Bade. Hi from Oranienburg. And could you speak English? Well, I can. But I'm not sure about my English. But okay, so can we do it in Czech? Maybe. And maybe add some subtitles later. Sorry, Frank. No, tak já bych asi držela v češtině, protože já se úplně necítím jako silná v angličtině. Ale ty vlastně v angličtině můžeš klidně, protože ty máš, a to jsme se jako trochu nakousli před videem, že ty to s tím cestováním jako máš takový trošku jako divočejší. Takže kromě kaskadérských kousků, tak ty pověz mi něco o té dodávce, se na to hrozně těším a na tvých plánech, jako, jak budeš cestovat. A možná ještě řekni, prosím tě, co všechno teda za vozidla jako umíš řídit a máš jako ve svém portfoliu. Jo, tak to zase není tak divoký. S těma vozidlama je to tak, řidičák mám neomezený na motorku, na auto. A řídila jsem kdysi traktor, nebo učila jsem se řídit v podstatě traktor. Super. Ale řidičák na něj nemám a byla to strašná sranda vždycky. Ale jinak, co se týče toho auta a toho cestování, tak u mě to vzniklo úplně prvotně, že jsem jela vlastně na Erasmus do Španělska. Mm-hmm. Kde jsem si samozřejmě, Španělsko jsem si vybral na Erasmus, hlavně abych mohla trénovat na motorce přes zimu. Takže jela jsem tam vlastně na zimu s dodávkou, s motorkou. Ale tenkrát ještě jsem bydlela normálně jako v podstatě se spolubydlícíma na bytě a tak. No dobře, dodávkou, motorkou, jako to jsi sehnala sama dodávku a... To jsi sehnala sama dodávku a upravila ji takhle, abys mohla v ní jako vozit motorku a ještě jako spát a nebo jak... To se musím vrátit jako opět k mý mamince a k mým rodičům celkově, že to mám strašný štěstí, protože když viděli, jak jsem trénovala o prázdninách i po tom rameni a to, takže věděli, že si šetřím na auto a já v říjnu měla narozeniny, takže jí říkám jediný, co chci k narozeninám, prostě nic mi nedávejte, libovolný příspěvek prostě na auto, aby se mě mohla vozit jako motorku. No, takže to jsem tenkrát brečela, protože mi přivezli právě transportéra T4, že mi pořídili. Takže, praktický dárek. Takže to jsem ani nedoufala, ani bych tenkrát vlastně neměla finance na takovýhle auto. No. Takže to bylo, a to už byla upravená, to nebo byla, to si ta jako... T4, ne, to byla normální dodávka v podstatě, kde
jsem první jenom vyházela zadní sedačky, abych tam mohla vzít motorku. Protože teďka tam by měly jako jet ty hezký fotky s tím, jak tam máš tu postýlku. Jo, jo. Mimochodem jako opravdu plus za ty peřiny a za polštář, protože my jak jezdíme v autě se spaním, tak taky jedině s peřinou s polštářema. Takže tak jako když má člověk to postel, hezký. Tak... No, jo, a tu motorku takže... tam teda jako strčíš jako sama úplně v pohodě, nebo jezdíte jako s přítelem ve dvou, nebo... To už jsem říkala, to nejde. Jako jestli chce člověk trénovat denně a to nemůže být závislý na někom dalším. V podstatě musí spoléhat sám na sebe. V podstatě kdykoliv jsem si udělala nějaký úraz, že jsem nemohla, tak jsem tam byla sama na tom letišti. Takže, takže většinou jsem byla ještě schopná aspoň naložit tu motorku a nějak jako dojet někam. Ale... No, takže to auto jsem vlastně začala do té Anglie, protože tam jsem jela na druhý Erasmus můj a říkám, rozhodně musím zase s motorkou autem. A chtěla jsem, první jsem hledala nájmy a když jsem zjistila, jak jsou drahý v Anglii nájmy, říkám, tyjo, to není špatný nápad, že bych jako bydlela vlastně v tom autě. Takže jsem začala sledovat vlastně, jak se přestavuje auta vůbec, co se tam dává, jak se to dává. A moje přání jako bylo dělat si to celý sama. Takže... Můj teďka, ten mi i jenom elektriku řekl, jak by to udělal, říkám, dobře, takže to jsem si... Pak mi pomohl neskutečně, protože jsem to chtěla stihnout za 3 víkendy, asi úplně nesmyslně. Takže pak mi pomáhal vlastně můj teďka to dodělávat a no, takže... Takže v podstatě takže za měsíc, to, nebo tři bylo to, víkendy to naštěstí jako... pak to bylo, se to natáhlo přes Vánoce, takže jsem měla jakoby ještě Vánoce na to. Na to dodělávat, no. No a jak to jako máš teď teda jako Chomutov, Praha? Vlastně, co děláš jako za práci? Já jsem ti uvedla, jako, že jsi vystudovala ČVUT, fakultu elektrotechnickou, jestli to říkám správně. Jo, jo. Na tý jsem vystudovala umělou inteligenci, takže s elektrikou jsem tam moc do kontaktu nepřišla jako takovou. Mm-hmm. A teďkon vlastně programuju pro velkou společnost a vlastně jsem strašně vděčná, že můžu pracovat na dálku. Takže já většinou vlastně už před tady tím koronavirem a vším jsem pracovala na dálku, takže to jsem se právě za přítelem odstěhovala do Ostravy, kde ty placy byly právě hrozný. Tam člověk jel 40 km na plac, který měl nevím, 60 metrů na dílku, hrbolatej. Ale jako dobrý člověk nějak jako si tam to. A pak vlastně, takže jsem pracovala odtamtať. Předtím jsem bydlela normálně v Praze, chodila do práce denně. A nakonec teď jsme se přestěhovali do Chomutova, kde ten plac je vlastně 10 km super plac na ježdění, takže no. Dělám odtamtať a pocházím z Chomutova, teda rodinu mám v Chomutově. To je hezký, tak jsem vrátila. A třeba plánuju, chtěla bych jít třeba na zimu do Španělska zase kvůli trénování. Že by jsem uvidí se, jak to bude teďkon s tou situací celou. To je fakt, to je čára přes rozpočet. No. Takže další destinace Španělsko. No. Taková srdcovka moje, no. Tak budeme přát, to vyjde, ale hlavně, aby taky budeme přát, aby jsme se potkali ještě na Ladies Ride Campu. Vlastně takhle přesto jsem nějak s tebou jako seznámila, nebo jsem na tebe jako přišla, protože vlastně nám přislíbila svoji krásnou účast na tady tom našem holčičím jako víkendu prodloužený. Co nám tam předvedeš? Tak já se za prvý hrozně těším teda. Protože protože to je vlastně první nějaká takováhle akce jako holčičí, na který pojedu. Jo, tak. Jo, takže se na to těším i jako na motorkářky a těším se i, že to bude asi nakonec moje první show, kde vůbec pojedu na té velké motorce, nebo ráda bych, když jste mi říkali, že tam bude dostatečně velký plac. To bude. Takže by jsem si ráda připravila na té vlastně malé motorce, už mám i třeba nějaký něco odježděného většinou. Mám třeba připravenou nějakou sestavu, ale ty vystoupení jezdím podle toho, jaký je tam plac, protože člověk většinou přijede, vidí ten plac, až když dojede, řekne si, tak kde budou stát lidi a tak, takže to je velká improvizace většinou, ale rozhodně mám určitě nějaké jako triky, co tam zajedu na malý jistý, no a na té velký to se uvidí, co stihnu napravit. No super, tak se těšíme moc. A pustíme si poslední video. To je, tam jsi s takovou jako s Barčou, takovou podobně vysokou, sympatickou, moucha tady, pardon, a podobně vyhlížející slečnou, takovou jako, a
ta se taky jako tam dělá nějaký triky, ale jako spíš taneční, tak jenom možná, co, jak to vzniklo, jako co to je jako za spolupráci. Moje dobrá kamarádka z vejšky právě. Jsme psychicky, bych řekla, dost podobně hozený, jak asi obě i mezi těma klukama máme určitý zájmy. Jako na stejný vlně, tak a, hezký. Takže ona akorát místo motorek vlastně tancuje dubstep. A což vlastně taky moc holek netancuje, většinou to tancují kluci. A jako já jsem u toho videa byla strašná sranda právě, že my jsme si fakt na tom videu je poprvé, kdy ona poprvé seděla na motorce a ona mě poprvé učila jako tady ty kroky. Aha. Takže u toho jsme se tam nasmáli jako dost a byla, to musím říct, jako nechcíplo jí to, byla šikovná, rozděla se hned. Takže z toho jsem byla taky nadšená, že jsme si to tak prohodili. Tak my se rozloučíme tady tím optimistickým videem, pěkným, a tak se těšte na příští holčičí pátek. Zatím nevím, jaký bude host, a mějte se hezky, užijte si víkend. Ahoj.